Ahoj, tak jsem zpátky a budu znova vykládat o lidech nebo o mužích, kteří jsou sociopaté. Myslím, že bych měla vysvětlit, jaké mají rysy. Tak vlastně to první už jsem řekla a to je to charisma. To, že ten muž dokáže být velice šarmantní, charismatický, že dokáže prostě oslnit tu ženu při prvním setkání. A oslnit tak moc, že ta žena ani nemůže zapomenout. Takže další rys je to, že vlastně ten člověk nemá žádné city. Ale je to strašně těžko poznat, protože jak oni nás vlastně sledují, nebo oni nás jako se učí, na nás učí, nebo oni vlastně hledají všecko, co my máme rádi, aby to mohli kopírovat. Oni nás jenom kopírují. To je všecko. A potom, až skopírují to, co jako člověk potřebuje, tak to použijí proti nám v podstatě. A tím nás využívají. A tím jsou takový upíři vlastně, dá se říct. Takže je to takový zvláštní, protože oni vlastně necítí ani lásku. Oni nemají ten cit. Oni nemají to, že třeba je jim líto něco. V jedné knižce jsem se dokonce dočetla, že nemůžou plakat, ale on přede mnou plakal. Takže vlastně oni jenom skopírují, co cítíme my a potom to použijí v té dané chvíli. Je zajímavý, protože já jsem se s ním o tom bavila, protože když jsem zjistila, že vlastně je tohle to, co on je, i když on samozřejmě mě přemlouval, že ne a že to tak není, ale postupem času prostě a tím, jak jsem si o tom četla, hledala a poslouchala videa na YouTube, tak prostě je to tak, jak to je. Ale on sám se jako přiznal, že on vlastně jenom má takový jako zápisky ve své hlavě a to jenom použije v dané situaci. Takže další věc, kterou nemají vlastně tím, že nemají ty city, tak oni vlastně se dostávají do hodně problémů s policií, alkoholem, drogy. Ten můj třeba měl problém s drogy, ale předtím, než jsem ho potkala, ale v životě bych to si o něm nemyslela. Prostě oni dokážou tak hrozně zakrýt, tak hrozně to zamaskovat, že to není ani snad možný. No a tím se dostáváme vlastně k takovému, bych řekla, největšímu, kdy takovému rysu nebo největší takové vlastnosti sociopata, a na kterým vlastně ty ženy ho chytnou a nechají se potom zase znova třeba ovlivnit, ale je to vlastně podvádění. Je to to, že hledá ty jiný partnerky, že těm lže. Prostě je to taková hra. Dokonce jsem se někde dočetla, že oni nás vidí jako, když hrajete videohru, tak my jsme vlastně ty figurky. A on vlastně se manipuluje tam a zpátky. Protože on o každé té figurce ví, co je jeho přednost, co je třeba tu figurku prostě manipulovat. A to je asi to nejsmutnější, že vlastně ten člověk je tak šarmantní, nebo tak, že nás jako vlastně unáší tím životem a dělá všecko pro nás a strašně nás jako miluje. A teď si myslíte, že máte prostě toho partnera, že prostě jste našla toho pravého a ona to je všecko jenom hra. Hra pro něho, ne pro nás. A prostě ta hra se nedá ani vyhrát. Jako kolikrát jsi si říkala, tak budu hrát jeho hru a porazím ho. Nejde to. Samozřejmě, co jsem ještě nezmínila, je to, že je lhář, ale tak to se vším vlastně už přichází, a protože kdokoliv podvádí a má problémy s policií, tak samozřejmě lže, že? A oni jsou teda opravdu excelentní lháři, jak bych řekla. A jsou to lži, že prostě nedovedu si vůbec představit, že bych něco takového vůbec vymyslela. A to je zase spojený s tím, že vlastně nemá ten cit. Že vlastně necítí, vlastně, že by něco dělal špatně. On prostě jenom dělá, co je pro něho jako v té chvíli nejlepší. Bez toho, že by přemýšlel, jako co nastane, nebo co by se mohlo stát. On prostě promplouvá tím životem bez toho, že by se vůbec bál. A když to všecko shrnu, tak vlastně tenhle člověk je hrozně nebezpečný. Sociopat je nebezpečný. Je to vlastně takovej čert, ale takovej ne ten čert z českých pohádek, jak potom třeba i pomohl a byl hodný. Tenhle ne, tenhle je ten doopravdický zlý čert. A je to jako takový přirovnání, mně se to nelíbí, já nechci být na nikoho nikdy zlá, snažím se žít takový normální život, prostě být spokojená, ale projít si tímhle, to je fakt projít si peklem. A věřím tomu, že tam jsou ženy, které byly jako víc na tom špatně než já.
Já jsem se dokonce, nikdy jsem s ním nežila, mě nikdy nevzal peníze, nemám s ním děti, prostě jako nemám to tak těžký, ale pořád bych si chtěla podělit o ten můj příběh a ukázat, že takový lidi a takový muži tam jsou. Tak já doufám, že tohle video třeba i někomu pomůže, někdo si to rád poslechne. Já jsem to právě hledala v češtině, že bych si to poslechla, ale bohužel nikdo žádný video jsem nenašla. A pokud máte otázky, si dáte do komentářů, tak já si to ráda přečtu a odpovím, nebo popíši třeba moji situaci a může si to třeba podívat, jestli máme, jsme ve stejné situaci, protože sociopat je jako podle knížky. Když zjistíte ty základní věci, co dělá, tak potom víte, že je to on a víte, že je to ta špatná osoba a že vlastně musíte utíkat.